Dobrý den. Máme tady čas na nové video. Otázka jenom je, jaké bude, ale vzhledem k vašim žádostem, to bude o nečesaném. Myslím, že by se to mohlo jmenovat třeba osvobozený nečesaný. Jestliže si dobře vzpomínám, tak kolem této kauzy se vyrojilo strašně moc různých spekulací, mnoho lidí mělo různé názory a já se tady budu věnovat čistě zase mému osobnímu setkání s nečesaným, mému osobnímu setkání s touto kauzou, kdy kolem mě hovořili lidi, kteří tvrdili, že něco viděli, zažili, slyšeli a vyhodnocovali. Sami si opět lehce dohledáte veškeré informace a já vám k tomu tady jenom doplním pár takových zajímavostí. O tom, že nečesaný byl obviněný vlastně z pokusu vraždy kadeřnice, není třeba mluvit. Byl ve vazbě, byl odsouzený, padlo tam několik rozsudků, je to taková zvláštní kauza v tom, že teďkon já nebudu tvrdit, co se stalo. Já to vlastně také nevím. Ale budeme tady mluvit o tom, jaké ty informace přicházely, co se o tom říkalo, neříkalo a potom ta moje osobní zkušenost. První věc byla, že mladý nečesaný byl zatčen, obviněn a tímto haslo. Jeho rodina se k tomu nejdřív postavila nějak tak jako neutrálně, negativně, nechtěli s tím mít nic společného. V momentě, kdy sdělovací prostředky vytáhly, kdo je otec, který byl v určitém postavení, kdo je maminka, která byla v určitém postavení, tak najednou rodina nečesaných začala fungovat jako jednotná rodina. Ale původně tam byla taková ta zvláštní informace, kdy se mluvilo o tom, že mladý nečesaný nemohl bydlet u svých rodičů, protože jim kradl věci a prodával je a tak dál, takže oni ho vystěhovali ke svým rodičům, takže on bydlel u dědečka s babičkou s tím, že údajně nesměl mít ani tam klíče. Mohl být doma jenom, když teda byli ti jeho prarodiče taky doma. Chodil do školy, tam to nějak tak fungovalo, všichni se tvářili, že to není velký feťák, jenom malý feťák, dobře, tohle to vůbec nebudeme hodnotit, my to nevíme, jak to je. Ale tyhle informace přicházely. Já tady teď mluvím o tom, co jsme se všichni mohli dočíst ve sdělovacích prostředcích, co jsme se mohli dozvědět o lidech, od lidí, kteří se v tom prostředí pohybovali, kteří někoho znali a tak dál. Takže popis toho skutku, který se stal, ten tady úplně vynechám. Jo? To, jak se to mělo odehrát, neodehrát, kdo měl co dosvědčit, nedosvědčit, to zatím není podstatný. Podstata věci je, nečesaný ve škole měl údajně s nějakou kamarádkou, přítelkyní, spolužačkou chtít jít na rande. Ona mu řekla, když nebude ostříhaný, tak jestli nikam nepůjde, tak on se sebral, šel se dát ostříhat. Kadeřnice mu řekla, že je pozdě, že už zametá, ať přijde druhý den. On se měl naštvat a měli tam polenem, to poleno tady zmíním úmyslně, protože to ještě o něm budeme mluvit, měli tam polenem mlátit do hlavy a údajně sebrat i nějaký peníze, asi 10 000 korun, tím to mělo zhasnout. Celý ten příběh, znova říkám, si dohledáte, vyjadřuje se k tomu strašně moc lidí, zastánci toho, že to udělal, zastánci toho, že to neudělal, každý prostě může mít svůj vlastní názor. Teď argumenty, protiargumenty. A v momentě, kdy se to začalo teda řešit, tak se za svého syna postavili rodiče, což je správný, rodiče by se za děti měli postavit, tak se za něj postavili a začali tvrdit, že vlastně měl hodně peněz, že to nepotřeboval, že vlastně nefetoval, že možná někdy vykouřil nějakého jonta někde a tak dál. Takže taky nepodstatný.
ke mně se to začíná dotýkat v momentě, kdy Nečesaného přivezli na Mírov a já na tom Mírově jsem se s ním měl možnost párkrát setkat, potkat při nějakých příležitostech. Tam je další taková zajímavost, kdy teda za ním jezdili rodiče, vozili mu tam slečnu, která teda už vyráběli tam, se takhle to říká, tak se to říká, já to nevím zase, ale vyráběli tam takovou tu šťastnou rodinku, kdy teda slečna měla mít zájem o syna a tak dál. Podstata věci. To, co se odehrálo dál, je jedna, jo, to jako snad ani všichni zase víte. Podstata věci z mého pohledu je o tom, že Nečesaný byl tedy na Mírově umístěn do skladu, kde měl pracovat. A v tom skladu, přesněji řečeno pod ten sklad, spadal taky takzvaný ústavní holič. A Nečesanému tedy dali funkci ústavního holiče, kterého bachař vodil po jednotlivých odděleních a Nečesaný stříhal vězně. Takže to bylo takové vtipné, kdy si vezmete, že člověk, který měl teda likvidovat kadeřnici, sám se jmenuje Nečesaný, sám dělá ve vězení holiče. A ti vězni, protože tam ten černý humor prostě probíhá, tak vždycky, nebo ne vždycky, ale často se stávalo, když, aby se tomu rozuměli, Nečesaného prostě musel nějaký dozorce vzít, jít s ním na oddíl, tam ho zavřel na nějakou kulturní místnost, kde přišli další vězni a on je na té kulturní místnosti stříhal. Když měl doděláno, hotovo, tak se sebral, zase ten dozorce ho odvedl na nějaký jiný oddíl. Podle rozvrhu, který fungoval na celý týden, tak jednotlivé oddíly měly určené dny, kdy teda ten holič měl přijít a kdy vězni, kteří měli zájem se nechat ostříhat, tak je Nečesaný mohl ostříhat. A já jsem se opravdu musel vždycky smát, když jsem slyšel takové ty hlášky a takové ty výkřiky vězňů. Pane dozorce, zkontrolujte Nečesanýmu, jestli v tašce nemá poleno, my bychom neradi z té kulturky odcházeli zakrvavený. A všichni strašný smích, všichni strašná legrace. Tímhletím vám jenom chci přiblížit, že tímto způsobem probíhá ve vězení humor. Humor je prostě všudy přítomný, i když všichni jsou vyřízený a jsou nemocní a jsou psychicky na dně, ale tenhle ten černý humor až morbidní humor, ten prostě vězně udržuje v pohodě, relativní. Takže tohleto je, tato část je jasná. Situace s Nečesaným se vyvíjela dál tak, že návštěvy za něm jezdili, odjížděli, on tam dělal toho holiče a já jsem se s ním dostal do toho kontaktu párkrát, kdy mi jednou říká, Helena Válková nám pomůže, ona tobě fandí taky, mě taky, tak ona nás z toho dostane. A tohle to chci jenom vysvětlit. Já jsem mluvil s paní ministryní v době, když byla ministryně Helena Válková, tak jsem s ní osobně mluvil, kdy mě navštívila ve vězení, řekla mi, že se ten případ bude nějak řešit, takže tam ta naděje byla, že se to vyřeší. Za paní ministryní zajeli rodiče mladého Nečesaného, přesvědčili o tom, že teda syn je nevinný, ona udělala to, že podala stížnost pro porušení zákona a to znamená, aby se tomu rozuměli, ta se podává z pozice ministra spravedlnosti. Stížnost pro porušení zákona se podává z pozice ministra spravedlnosti nejvyššímu soudu v Brně. A nejvyšší soud v Brně tuto stížnost prostuduje, zváží a když uzná, že ministr spravedlnosti má pravdu, tak nařizuje nový proces. V případě pana Nečesaného to došlo tak daleko, že nejvyšší soud na apel Heleny Válkové slyšel, Nečesaného propustil, nařídil nový proces. Takže probíhala obnova řízení vlastně a de facto, jo, ale je to prostě mimořádný opravný prostředek a tenhle ten člověk se tím pádem dostal na svobodu. Pak probíhaly další soudy, jeden soud ho osvobodil, druhý ho odsoudil a ho osvobodil a tu posloupnost, to tam samozřejmě každý si najdete,
Zajímavé na tom je to, že když došlo k svědectví, tak najednou prostě bylo to tak, že policie řekla, svědectví máme, svědectví nemáme. Došlo k tomu, že najednou poškozená kadeřnice se upamatovala, měla amnézii, z té se vzpamatovala, vrátila si jí paměť a ona přímo u soudu potvrdila, že pachatelem byl Nečesaný. To je sice všechno hezké, ale tohle celé už prostě mělo ten směr, že Nečesaný už musí být osvobozený. A nejvyšší soud de facto nařídil jeho osvobození a přestože krajský soud Hradci Králové znova vynesl rozsudek, kterým ho odsoudil, tak se stejně nic nedělo, protože prostě došlo k odvolání, že jo, a zase se to posouvalo jinam. A skončilo to tak, že vlastně poškozená, která řekla ano, mně se po nějaké době ta paměť vrací a já si jsem jistá, že Nečesaný je ten, kdo mě mlátil tím polenem, tak najednou justice rozhodla, že to není relevantní svědectví a hotovo. Takže nejvyšší soud nařídil osvobození pana Nečesaného, ten byl osvobozen a došlo to zase tak daleko, že zase krajský soud rozhodoval, potom rozhodoval vrchní soud v Praze, říkám znova, ty posloupnosti si každý dohledáte. A tady zase v této fázi je velice zajímavé to si najděte, kdy soudce Lněnička, to znamená soudce vrchního soudu v Praze, rozhodl tak, že pana Nečesaného osvobodil, ale než ho osvobodil, tak tam řekl takovou zajímavou věc, kde říká, že v každém jiném případě za této stávající důkazní situace, to znamená za důkazní situace, která u těch soudů proběhla, tak on řekl, že každý jiný pachatel by byl odsouzen, ale on pana Nečesaného osvobozuje, protože vlastně nemá jinou možnost. On musí poslechnout rozhodnutí nejvyššího soudu. Tam bylo samozřejmě docela logické, že Nečesaní podali na soudce Lněničku de facto trestní oznámení, chtěli jako, aby se to řešilo dál, a tak se to tak nějak táhlo dobu a jestli se nepletu, já jsem to zase až tak nesledoval, tak nakonec teda myslím, že oni tu žalobu na něj, nebo to trestní oznámení na něj stáhli, jo, že teda se to pak neřešilo. Ale zvláštní na tomhletom případě je skutečně tenhle ten závěr, což znamená, že skutečně každý jiný člověk, kdyby proti němu svědčila poškozená a řekla, ano, já si pamatuju, že mě zabil tenhle člověk, chtěl mě zabít, mlátil mě tím polenem, omlouvám se, ne, zabil, že jo, samozřejmě. A ten svědek, ta svědkyně, ten poškozený, by řekl toto, tak není o čem se bavit. A když někdo vytáhne, že tam ale předtím bylo jasný, že ta policie, že ten vyšetřovatel, že tam manipuloval a naváděl. Ano, to všechno známe, to zažíváme, to jsme zažili, to jsme viděli, ale je zvláštní, že v jednom případě to nehraje roli, v druhém případě to hraje roli. Ale přímo je tam to svědectví, to je poškozené. A zase někdo řekne, ona byla navedená a Bůh ví co a tak dál. Ale soudce vrchního soudu Lněnička to říká úplně jednoznačně. Takže k případu Nečesaný myslím, že tohle stačí, protože ten případ je tak jako košatej a tak obsáhlej, tak by se to dalo opravdu rozebírat. Jako každá ta část, kdy teda docházelo k tomu propuštění a zase navrácení do vězení a propuštění. A já řeknu jenom takovou věc, kterou zase nechci tady nikomu škodit, nechci nikoho pomlouvat, nechci nikomu pomáhat, nechci nikoho vyviňovat, jak mě někdo řekne, ale vy ty lidi vyviňujete, vy je obhajujete, nebo naopak, vy o nich říkáte, co byste neměl. Já říkám to, co se říkalo, co jsem četl, co jsem viděl a co jsem měl vlastní možnost zažít. A třeba ti kluci, kteří dělali s Nečesaným ve skladu, tak oni jednoznačně říkali, když jsem se jich zeptal,
jak to tam vypadá, jestli teda s tím nečesaným to v pohodě, že to je takový normální kluk. A oni mi říkali, no víš, ono to je takový jako normální kluk. On se tak tváří, že je to normální kluk, ale kdybys viděl, když se mu nevýjde vstříc, položí se mu jedno stébelko trávy přes cestu, to znamená, že se cokoliv řeší v té práci a najednou on má pocit, že mu někdo trošinku ubližuje, tak nejenom, že by se jako chtěl dohadovat, to ne, ale oni říkali, hele, to je opravdu reakce těžkého psychopata, který vidí rudě a je schopný tě hnedka utlouct. A já jsem se vždycky smál a říkal jsem, tak buďte rád, že tam nemáte ty polena. Tak to byl jako takový humor zase černej, ale dvakrát jsem po sobě slyšel nezávisle na sobě mluvit lidi, kteří s tím nečesaným tam pracovali v tom skladě. Já jsem tam nepracoval, já jsem to nemohl posoudit. A oni tam s ním pracovali a oni mi říkali, ano, on když je to o tom, je to o té veřejnosti a je to o tom, že teda někde by měl jako o něm se jo, mluvit a on by měl někde vystupovat, tak je to prostě hodnej, slušnej kluk. Ale jakmile se ten člověk dostane jenom mezi nás a má pocit, že tam nikdo ho nevidí, tak najednou je to někdo jiný. Já to znovu říkám, nemůžu to posoudit, jenom vám tady předkládám to, co jsem slyšel. A aby si to ty lidi nezávislé, ty dvě skupiny, které mi to vykládali, dvakrát dva případy, které mi tam popisovali, aby si to vymysleli dvakrát, tak to by bylo divný. Samozřejmě, že nečesanýmu ty lidi záviděli třeba ty bohaté rodiče, že a tak dál. To všechno je možný. Ale víte, v tom vězení to funguje jinak. Tam to funguje tak, že prostě se tam ti lidi nějak projevují a ti ostatní to nějak hodnotí. To, že třeba neobjektivně, jasný. Takže pokud jde o kauzu nečesaný, na kterou se mě často ptáte, tak já jsem se vám pokusil ji přiblížit z toho mého úhlu pohledu. Jak to je doopravdy, co se stalo, já nevím. A popravdě ani mě to moc nezajímá. Jde to o tom, že tyhle těch případů je všelijakých mraky a u nečesaného je na tom zvláštní to, že buď to je to nevinný kluk a odseděl si prostě nějakou část svého života ve vězení, kde být neměl, a nebo naopak je to pachatel, který tam paní kadeřnici mlátil polenem, no a pak teda jako nebyl potrestaný, jak by měl. Ale to si každý z vás zkuste vyhodnotit sám a každý z vás se nad tím zamyslete, co byste si vy sami o té věci mysleli a jak byste ji hodnotili. Mějte se krásně! Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.